jenom koukal někam půjde. Já tam vyda budu mít. Tak brzdy jste tam. Tady se dívej, Končíme, začíná pršet. Fakt. Ne. Je, dobrý den, dobrý. Vítejte v naší budě, jak se říká lidi. Dobrý den. Tak, vlkoští přátelé, čo vám možná říct? Bylo suché, volám na to, bych začal mírně přejít do suché náborku se Savignonem a završit to sladkým tramínem. Pro pány v červený Cabernet Moravia a pro dámy v červený Weigeltrebe. 16. 2016 rok, otevřený sklepů. No, vína dobré, lidi tak akorát, ani ne málo, ani ne moc, řekli fakt přesně tak akorát, pěkně to se to stíhá, těšíme se za chvilku, už přijde ta hudba, muzika, možná i chlapi z mužského sboru, ze Svatěk, něco B, asi malé dneska se víno, to je takový jako optimální, kopřivový klon. Jak to vidíš ty vína? Já řídím, takže já to vidím tak, že jsou tady 4 bílé a 2 červené, všechno je to střejča. Je to střejča. Leoša. No, nechci se napít. Aj. Ale kromě vína, teda, které se povedlo evidentně, naší bůdě jako exkluzivně nabízíme každý rok nějaký ty výstavy. Ale to s téme kamarádku ze Zlína, která jedla takové jako dost, řekl bych, jako moderní až abstraktní umění. A je to zajímavé v tom, že jsou to v podstatě abstraktní obrazy, které vznikly tím, že ona vlastně si vzala územní plány a v těch územních plánech si různě čertala, hledala, které se tam vybarvovala a z toho jí vznikl takový cyklus, který se jmenuje z mapy. A jsou to všechno vlastně, na některých je to vidět víc, na některých je to vidět míň, ale všechno to má základ právě v těch územních plánech a v mapách měst a různých území. Takže to je jenom trochu trošičku jako alternu, ale zatím nám nikdo nic neukradl, tak se to asi jeden nevmyslí. Ale jsme rádi, že tady mám se všechno smyslí. Tady je někde o tom prcím, který je nejmladší, nějakých 1932. A ten spodek, ten má 150 plus, možná 200, protože starý farský sklep, tam ještě, když se vyštěpá dolů, vidíte zazděné spory po desátkový sudek a spousta práce. Nazdar.
Ahoj, to je ten... Jsem sám patřil do důvodu. Thank you.
termínu. V červnovém se setkáváme ve Vlkovských Budách, letos již po 9. na tradiční akce Sklepy do Kořán. Akce je prezentací výsledku práce našich vinařů, která už se objevila letos na výstavě vín, která byla velice zdařilá, a loňská vína, kdy byla velmi pěkná úroda, se ukázala už na té výstavě jako velice dobrá. I tady se dá očekávat, že si návštěvníci přijdou skutečně na pěkná vína. Co se týče zabezpečení akce, tak je to už tradičně zorganizovaná věc, která se daří, a znovu musíme vyzvednout spolupráci s obecním úřadem, který nám vyšel vstříc se zapůjčením stanu a velmi pěkně upravil příjezdové okolí, příjezdové cesty. Návštěvnost této akce se pohybuje již několik roků řádově kolem 300 lidí. V roce 2014 se akce zúčastnilo asi 200 cykloturistů na akci kolem Kyjova. A my jsme rádi, že se v podstatě počet těchto návštěvníků točí v této úrovni, protože je to akce takového komorního řádu nebo rozsahu a je zde velmi příjemné klima, což nám říkají návštěvníci této akce. V letošním roce jsme byli velmi překvapeni z toho, že v podstatě došlo asi o 100 lidí víc, takže kolem 400 lidí. A jsou velmi dobré odezvy. Akci kulturně nám podpořil mužský sbor z Mistřína, který chodí kolem sklepu, kde zaspívá, a dále cymbálová muzika mládí z Čejče, která se též pohybuje v lokalitě sklepů u každé otevřené budy. Zahraje, zaspívá. Večer v 8 hodin bude na tom našem centru toho našeho snažení spolkového, na tom výletišti, bude cymbálová muzika hrát při besedě u cymbálu. A doufáme, že i tato akce bude návštěvníky navštívit. Můžete se zase mít menší pět dopředu. Modré. To děcka, teď, na mě. A já. Tak vyletí ptáček. Dopoledne, možná pro někoho v netradičních disciplínách, které tak úplně neznáte, jsou to kuželky a je to petang. Ratíškovice mají družbu s Francouzi, takže ty hru petang důvěrně určitě znají. My máme petangové hřiště, takže my ji známe taky a pro vás možná to bude tak trošku překvapení. V organizaci dnešního dne asi tolik. Rozdělíte se na dvě části, na chlapce a dívky, vždycky po třech. Děvčata začínají na petangu, kluci na kuželkách. Poté, jak dohrajete, tak se přesunete, takže nebojte děvčata, o kuželky nepřijdete a kluci nepřijdou zase pro změnu o petang. Plánovaný čas konce zápasů by měl být v 11 hodin, kdy se přesunete tady do jídelny, tam, kde vás čeká oběd, a slavnostní vyhlášení by mělo být v 11.30. Já jsem na začátek udělal takové těžké fopa, zapomněl jsem přivítat paní starostku Vacenovic, takže ji tady vítám mezi námi a předávám jí slovo. Předsedám mikroregionu, takže předávám slovo. Tak já vás tady samozřejmě taky všechny vítám, hlavně děti, ale samozřejmě i váš doprovod. Toto je soutěž mikroregionu. Vy víte, že tam je 6 obcí tady z okolí. Máme tam Svatobořice, Mistřín, Ratíškovice, Vacenovice, Milotice, Vlkoža, Skoronice. Takže dneska jsme si pro vás připravili, nebo tady Svatobořice, Mistřín to hostí, takže si pro vás připravili soutěž, ale určitě to neberte, že chceme zjistit, kdo z vás je nejlepší. Chceme, abyste si to užili dneska, abyste měli hezký den, abyste se mezi sebou poznali, protože chceme, aby mikroregion se setkával i dál, až budete dospělí, aby to tady pěkně všechno fungovalo. Všem, tak jak říkala tady paní starostka Vacenovic, abyste si to fakt užili, protože není důležité vyhrát, ale je důležité se zúčastnit, což je olympijská myšlenka.
a věřím tomu, že budete mít spoustu pěkných zážitků. A taky doufám, že Svatovodice mistři vyhrají všechno. Děkuju. Tak, já vás teď poprosím, abychom se tedy rozdělili. Osmáci, pojďte sem. Rozdělte se, kdo jde na petang. Takže petangový sem. Kuželkáři tam. A zvláštní jednotka. Tak. Chlapce, pardon. Děvčata, vy začínáte na petangu, takže přejděte k petangovým, oni si vás odvedou na příslušné hřiště. Doporučuji pokrývku hlavy, protože sluníčko svítí. Kluci, vy přejděte ke kuželkářům. A přesuneme se na kolbiště, kde se bude všechno odehrávat. Pojďme na kuželky. Kuželky jsem tady. Ano. Pochopili jste všechno, co jsem vykládala. Kdyby ne, tak se zeptejte těchto. My to odhlázíme. Kdyby ne, tak se zeptejte těchto. Tady za tu čáru musíte stát. A tu malou poličku musíš jít třeba daleko nebo blízko. Kam chceš, nikam jim. Kam chceš. A teď to je tento. Máme jako ano, tak. A nejlepší je ten se nejblíž, a když ho trefím, tak co? Tak se nevadí, můžeš klidně posunout. Ne, když trefím to malu. Nevadí. Jo. Takže mě vlastně pomohla. Posunu soupeře, aha. Posunu. Říkám, díváš se na něj.
Všichni dobře, jak se máte? Skvěle, to jsem taky nechtěl slyšet. Vy jste si přece pozvali kouzelný karneval, tak se musíme mít kouzelně. Tak ještě jednou, jak se máte? Kouzelně, to je ono. Čau, já si některé z vás pamatuju, sice jste tady už byli přednedávnem, je to možná rok 2025 a poslední. Pasovali jsme předškoláky na školáky, my se sem vracíme, abychom zase ty předškoláky pasovali na školáky a doufám, že jsou jiní kamarádi. Ukažte, jak jste povyrostli. Holky, komu porostly vlasy, co? Kluci, dostal vám už vousy? Ještě ne, to až příští rok, dobře. Tak, já jsem pořád ten stejně praštěný Jirka, se kterým je legrace, se kterým si budeme blbnout, řádit a tancovat, prostě kouzelný Jirka. Doufám, že jste pořád ti stejní kámoši, jakože kdo je kámoš, může si se mnou plácnout. Pojďte ho, nemůže kámoš, plácni si. Já, všichni budou kámoši? Dobře, tak to je fajn. Doufám, že to tak zůstane i na konci. A ještě si vyzkouším, jestli jste vážně nezapomněli za tu dobu řádit a blbnout, protože jediná změna, co je, ze mě se stal mistr světa amoleta v řádění a blbnutí. A co z vás? Vyzkoušíme to. Umíte třeba pořádně zadupat? Zkuste to pořádně. Zemětřesení! Počkej, vážně, to by bylo vážně zemětřesení, tak počkat. A co vy tamhle nochodí? Ale nochodky, pojďte za náma, a se teď můžete utelky, pojďte za náma blbnout. Tak, počkej. Zkusíme něco těžšího. Dupání do země by vám šlo. Já už vím, nachystěte si ruce a dokážete třeba jako já pořádně zatleskat? Hej, jakože vám dají tleskání, co? Vy jste se na mě dneska připravovali. Vy jste to ve školce celý rok trénovali, že jo? Tak počkat, já zkusím, já už vím. To paní učitelky nemají rády, to jste 100% netrénovali. Dokážete stejně jako já pořádně zakřičet? Jako na koho tady tak křičí písničku a my se pořádně rotýbeme. Třeba mravenečka, to bude fajn. Takže co dělá já? Budu dělat já a vy po nás opakujete. Ruce, pojď a skákej, pojď. Hop, hop, hop. Přidej ruce na hlavu. Hop, hop, yeah. Zastavíme a ruce nahoře. Všichni to celá
máš, víš jo? A ruce dolů, pojď. No vám to jde báječně, tak ještě jednou ruce nahoru. Já už vím, vám to jde báječně, protože jste báječně, hákovi, že jo? Ruce dolů. Když by to tak založší s rodičem a můžu ho přidat, jasně, že jo? Zadeček a jdem dolů. Mohli pokračovat v té jízdě, my ty stromy společně přejedeme. Jele, počkej. Já jsem si uvod a popleta. Co pak stromy se dají přejet? Jele, ale můžeme je přeskákat třeba jako koukaní. Takže skáčem. 10. Hop. Se myslím, že třeba budete mít rok pauzu, zase třeba to tak ve školkách není, že jo? No, tak 2 měsíce bude. Jo. Tak, holky, kluci, vážně se těšíte odejít ze školky? Jo. Protože my vás teď s paní učitelkou Ivonkou oficiálně vykopneme ze školky. No, tak dostanete pořádný kopanec a už se nesmíte vrátit. Už budete chodit jenom do školy. Ale je pravda, že se můžou vrátit kdykoliv. Třeba pochlubit s první jedničkou, nebo s první pětkou, nebo se pochlubit s první poznámkou, nebo pochvalou. Prostě jak vám to v té škole půjde, že jo? To určitě. Děti... Tak jdem na to, paní učitelko. Tak já si prvně zavolám Davídka. Davídka z Linku. Tak Davide, poklekni tady, pojďte když jsem doprostřed, krásně poklekni před paní učitelku. Jasně, určitě. Tímto tě, Davídku, pasují na velikého žáka, žáka první třídy, Davida z Linku. A už to vlastně... Už to vlastně bude fakt jenom školák David. Tak já vám tady budu stát k ruce, ať to krásně zvládnete. V takovém horku a ještě další tričko. Chtěl by to ještě čepici a šál. Rukavky, ale ne, krásné tričko vám paní šelky vyrobili. Tak já si myslím, že to chce potlesk, pojď se, můžete tady s náma, to chce potlesk, máme tady školáka Davida. Ještě kytičku, Davče. Tak koho zavoláme dalšího, paní učitelku? Tak bude to zase kluk, Viktor Edmunda. Tak Viktorku, pokletíš od paní učitelku.
Viktorku, tímto tě pasuji na velikého žáka, žáka první třídy Viktora Longu. Gratuluji ti a přeji ti, abys měl samé jedničky a ve škole se ti dařilo. Tak samozřejmě, Viktorovi blahopřejeme i my. A nemusí to být Vicky, jenom samé jedničky. Doma budou rádi za nějakou poznámku, za zlobení. To budou rádi i ve škole. Že jo? No, hlavně si tu první třídu užít. Školák Viktorek. A teď si zavolám první holčičku, Klárinku Bošinovou. Tak Klárko, pojď před nás. Klárinko, pasuji na velikou školačku, žákyni první třídy, Kláru Bošinovou. Gratuluji a přeji ti také moje samé jedničky, asi stále tak šikovná jak do posud. Také se přidáváme k té tomu blahopřání. No. A myslím si, že můžeme potleskem přivítat poprvé školačku Klárku. Ivonko, koho zavoláme dál? Teď si nejsem jistá, jestli říkala Emičku nebo Elinku. Tak Emička Kyněrová. Neboj se, nemusíš se bát o uši, paní učitelka to zvládne levou zadní. Tak Emičko, tímto tě pasuji na velikou žákyni, žáčku první třídy, Emu Kyněrovou. Gratuluji. A přeji ti, abys měla samé jedničky a byla stačí kudná jako do posud. Blahopřejeme Emičce. Jaký je to pocit, co Emi? Nic moc, pořád stejné, že jo? Pořád stejný den, větší horko, akorát v tom tričku bude. Ale počkejte, holky a kluci, od 1. září. To bude trošku těžší, to už nebude takové prima hraní, jak ve školce. Ale myslím si, že to zvládnete úplně levou zadní. Tak potleskem přivítáme školačku Emu. A další školačkou bude... Elinku Kyněrovou. Tak Eli, ty jsi už viděla, jak to bylo u Emy, tak teď to vzvládneš taky, ne? Elinko, tímto tě pasuji na velikou žákyni, žákyni první třídy, Elu Kyněrovou. Elinko, přeji ti všechno nejlepší, aby se ti ve škole dařilo, měla samé jedničky. A my už zavoláme další školačku. A pro změnu to bude zase holčička, Beátka Longová. Ale já už se dívám, že to bude jenom samé holky. To bude babinec ve třídě. Tak Beátko, tímto tě pasuji na velkou žákyni, žákyni první třídy, Beátu Longovou. Gratuluji, Beátko, a přeji ti, aby jsi měla samé jedničky, dařilo se ti ve škole, aby se ti ve škole líbilo. Tak samozřejmě blahopřeju i já. Opiluje a pak tam bude třeba nějaký plod. Ale plod takový, ne jako ovoce, myslel jsem plod jako u zahradu. Tak a zatleskáme naší opravdové školačce. Už je to oficiální. Tak čeká nás další kamarádka. A teď si zavoláme Anetku. Anetko, tímto tě pasují na velikou žákyni, žákyni první třídy, Anetu Grufíkovou. Gratuluji, Anetko, a přijeli, aby se ti ve škole líbilo, měla shodnou paní učitel. Thank you.
oficiálně teď už poprvé školačku Anetku. Tak, Ivonko, kdo bude další? A teď si zavoláme Klárinku Vacenovskou. Klári. Tak Klárinko, tímto tě pasují na velikou žákyni, žákyni první třídy, Kláru Vacenovskou. Klárinko, gratuluji a přeju ti, aby se tě škole líbilo, měla samé jedničky a zůstala pořád taková hodná holčička, jak jsi. Ivonko, a vy nejdete do první třídy, vás tady nechali. Poslím ještě Kláry, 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 pojď zpátky ještě. Vy byste to neměnila, že ne? Tak přivítáme potleskem poprvé školačku Klárku. A máme poslední. A poslední Tereska. Teresko, pojď. Teresko, říká se to nejlepší nakonec, je to pravda? Já si myslím, že taky je to pravda, ale oni jsou všichni stejně dobří. Jo, to bude v první třídě pohoda pro paní učitelku. Tak Teresko, tímhle tě pasuji na velikou žákyni, školačku, žákyni první třídy, Terezu Placho. Teresko. Gratuluju, přeju ti, aby se ti ve škole líbilo, měla samé jedničky a někdy se na nás chtěli škodit, tak určitě, že? Potleskem také přivítáme školačku Teresku. Tak Teresko, pojď si stoupnout se za těma kamarádama. Na závěr bych chtěla všem našim vlastně už odpasovaným předškolákům popřát hodně štěstí, aby se jim ve škole líbilo a aby se jim dařilo i do budoucna a aby se jim splnilo to, co chtěli. A rodičům a to, co jste se holky kluci naučili ve školce, ať ve škole zúročíte. Tak Ivonko, pojďte si stoupnout ještě s paníma učitelkama a pojďte si udělat společnou fotografii na památku na dnešní pasování. Pojďte taky, hodem. Nekruť hlavou, krutí hlavou. Tak, prima, pomůžeme ti to zvednout. A Ráďo, víš co, já mám nápad. Pustíme teď těm našim školákům tu nejslavnostnější fanfáru. Oni na to ještě mají čas, ale aby věděli, co je třeba bude čekat, až budou dělat vysoké školy. A my jim do toho pořádně zašli. Školní rok 2016-2017, kteří dneska odchází z této mateřské školy, ale do které se samozřejmě budou rádi vracet. Holky, kluci, to je pro vás. Paní učitelku Ivonku vidíte i zrovna na panáka, že jo? Vám je to strašně líto vždycky opouštět někoho, že jo? Tak, honem, holky, kluci, utíkejte se pochlubit rodičům. Pochlubte se rodičům, pomazlíte se. Šikulky, šikulové. A já tam vidím maminky, že něco připravují, tak pojďte za náma, maminky, Jinak jen na tom světě nebaví.
děkujeme. Jo, tak je to velké poděkování, protože bez vás ta školka samozřejmě nebyla. Takovou kouzelnou školkou. A holky, kluci, pojďte teď za mnou zase dopředu, pojďte se posadit, že teď, ty znáš tu pohádku, já taky, že jo? Ano, princezna Zemlejna. Ale... Páve, sedí tam, páve, sedí tam. No, tady. S kým je velká legrace? Všetci se šášou. Pouze tím čas promarním. Není lehké padat nazad, zvednout se a rychle mazat, když jde pouště krát. Všem má svůj řád, i fůj, i pár, to šáša ví a zná. Červená má nos bouly, přejdu se a oči bouliš, ale strašnou češ. Come on.